Tádžikistán, země hor, melounů, korupce a mnoha dalšího. Proč ale řeč o nejchudším státě střední Asie s HDP na osobu 5800 amerických dolarů? Na to mám, drahý diváku, jednoduchou odpověď. Olomouc. Kde se kromě 3 prdele paláců a sloupů nejsvětější trojice zrodil jistý Tvarůžek. Ale Paisley, říkáte si. Každý přece ví, že olomoucké tvarůžky nejsou z Olomouce. Jmenují se tak kvůli tomu, že se v Olomouci prodávali na trzích. A na to můžu říct jen skvělý postřeh. Ovšem, nezaměřuju se na tvarůžky. Nýbrž na jistého tvarůžka. Známe ho spíš jako Bigge, taky Bigge, a dokonce Bigge, ovšem Bigge, stopro Bigge. Ok, to poslední jsem si vymyslel. Ale pointa stojí. Občas si zapnu nějakou Biggeho reakci do pozadí, když se nudím. A jednoho dne mě zaujal jistý komentář. Petice pro Biggeho, aby navštívil Tádžikistán. A k tomu nějaký den. Nutno uznat, týpek je dedicated jak svině. Když jsem ale narazil na jeho další komentář a viděl odpověď na něj, byl jsem jednoduše zklamaný. Nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale i kdyby jo, jak se říká, naděje umírá poslední. A proto jsem si zde připravil menší přehled a zajímavosti o Tádžikistánu, které by mohly Biggeho alespoň přiblížit této nádherné postsovětské hornaté zemi silně položené v diktatuře. Předtím než začneme, ahoj, já jsem Paisley a tohle je jedno z mých prvních videí. Pracuji ještě na jednom videu, které jsem přerušil kvůli tomuhle, takže jestli se budete chtít dozvědět o reálném životě Jana Ptáčka z Pirkštejna z Kingdom Come Deliverance 2, zanechte odběříček a k tomu zvoneček. Nebo si to aspoň hlídejte. Děkuji a jdem na to. Tádžikistán je hornatá země. Většina jeho území leží nad norské výšce 3000 metrů nad mořem. Právě proto do Tádžikistánu aspoň nějací turisti jezdí. Pohoří jako Pamír nebo Alajský hřbet jsou pro zemi nejdůležitější. Nachází se zde totiž hodně ledovců, které napájí řeky a potoky. Pamír se může chlubit 2 z nejvyšších hor Tádžikistánu. Menší, a ne, nedělám si prdel, Leninův štít a větší štít Ismaila Samáního, dříve jmenovaný štít komunismu. Jak jinak? Většinu tvoří samozřejmě Tádžikové, menšinu pak Uzbekové a ještě méně Rusů. U těch menšin bych se zastavil. Žijí zde totiž jistí Pamírci. Ti se teda počítají jako Tádžikové, ale mají svou vlastní kulturu, jazyk, zvyky a tak. A tádžická vláda je... zkráceně nemusí je. Ten lore je hlubší, ale víc aktuálně. Od roku 2020 tádžická vláda zasáhla proti pamírskému aktivismu, kulturním praktikám, institucím nebo taky používání pamírského jazyka. K tomu následně došlo k odchodu etnických Pamírů z Tádžikistánu. Pořád jich tam teda ale žije přes 200 000. K tomu bych dodal menší fun fact. V Afghánistánu žije víc Tádžiků než Tádžikistánu. V Afghánistánu je jich kolem 9 až 12 milionů. V Tádžikistánu 9 milionů. Co se týče jazyka, v Tádžikistánu se používají 2. Tádžičtina a ruština. Oba se píšou azbukou, ale tádžičtina je zajímavá v tom, že je to, dejme tomu, varianta perštiny. Ramongus. Muž mnoha talentů, mnoha melounů, mnoha obočí. To je prezident Enomalii Ramon. V tomhle videu mu budu říkat jen Ramon, protože nejsem tádžické státní médium. A nemusím ho proto titulovat jako zakladatel míru a národní jednoty, vůdce národa, prezidenta republiky Tádžikistán, jeho excelenci Enomalii Ramona. Do funkce prezidenta byl zvolen prakticky uprostřed tádžické občanské války v roce 1994. Takže jo, u moci je už 31 let. V roce 1999 byl zvolen prezidentem znovu, kde u voleb získal 97% hlasů. V roce 2003 bylo vyhlášeno referendum, kterému ještě 2krát povoluje se ucházet o funkci prezidenta. A to taky vyhrál. V roce 2006 ve volbách vyhrál se 79% hlasy. V roce 2013 vyhlásil další referendum, které kromě nějakých ústavních změn ještě obsahovalo jednu změnu, a to,
aby přestal platit limit funkčních období pro Ramona. Tohle referendum získalo podporu 96% lidu. A konečně grand finále. V roce 2020 vyhrál poslední volby s 90% hlasy. To, že je to Putinův kamarád, ani tak překvapující není. Možná jen to, že mu k jeho narozeninám dal 2 pyramidy melon? Co to Nicméně, Ramonova rodina dost profituje. Jeho syn je starosta hlavního města Dušanbe, předsedou dolní komory parlamentu a možným jeho nástupcem. Jeho dcera si samozřejmě taky kupuje dost krámů za peníze ze státní kasy. Mimochodem, třešničku na dortu je, že její manžel je první zástupce ředitele Národní banky Tadžikistánu. To rozhodně není divný. Tadžikistán měl ke konci 20. století velký problém. Kvůli Hisarskému hřebenu bylo nemožné se dostat z hlavního města Dušanbe do druhého největšího města Chudžant na území Tadžikistánu. Člověk teda musel přejet území Uzbekistánu. V době Sovětského svazu to moc nevadilo, ale po jeho rozpadu a ne moc dobrých uzbeko-tádžických vztazích bylo jistý, že je potřeba nová cesta. Proto se Tadžikistán spojil s iránskou firmou Sabir a ta začala stavit tunel. Samozřejmě, co se nestalo. Korupce a jiné problémy tak zavinily, že se tunel otevřel v roce 2006. A to v hodně špatném stavu. Ti, kdo přes něj chtěli projet, museli čestně prohlásit, že jízda bude na jejich odpovědnost. Důvodem byla rizika, jako například nedostatečná ventilace, která dost rozšířila příběhy o úmrtí v souvislosti s otravou výfukovými plyny, hodně vody uvnitř tunelu, velké výmoly a tak dále. Ten samý rok se na YouTube objevilo video na kanále Robert Thompson, kde se Robert vydává skrz tunelem na kole. Ten k tomu vedl, že musel se stavební firmou podepsat výjimku a slíbit, že nebude nést společnost odpovědnou, pokud mu při průjezdu spadne kámen na hlavu. Okay, so here I am in the Enzop tunnel. It was recently opened, so this is apparently an opened tunnel. There's still a lot of water on the road, very muddy. Bare rock on the ceilings. Still the workers' access tunnels or whatever they are open here. A lot of machinery still lying about, so what a mess. It'll take them a long time to get this properly going. But there are cars going through. I had to sign a declaration that the company that's doing this would not be held responsible if a rock fell on my shed, just to get through. So there we go. Takže, jaké si máme my, aby je odnést po naučení? Tadžikistán je přírodou a co jsem slyšel, jeho obyvateli krásná země, ale definitivně není dokonalá. Můj verdikt je, že žít bych tam nechtěl, ale na výlet bych klidně vyrazil. Koukám se na tebe, Bige. Žiju ve tvých zdech. A kdo ví, možná by se mu tam zalíbilo tolik, že by se ani nechtěl navrátit. Je jako, že se jmenuje Roman Navrátil, chápete, že jo? Ok, nazdar.